360 stupňů je zpátky, díky, že jste s námi. Moskva podnikne odvetné kroky proti Praze, a to v případě, že bude Česko zpětně požadovat nájem za pozemky, které tu využívá ruské velvyslanectví k jiným než diplomatickým účelům. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí odvetu neupřesnila, nicméně řekla, že Rusko považuje český požadavek za vydírání a rusofobii. Reagovala tak na včerejší rozhodnutí české vlády o zrušení usnesení ze 70. a 80. let, na jejich základě Česká republika poskytovala Rusku pozemky bezplatně. A se mnou ve studiu už jsou místopředseda sněmovního výboru pro evropské záležitosti a poslanec za TOP 09 Ondřej Kolář. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. A je tu také bývalý náměstek ministra zahraničí a bývalý velvyslanec ve Francii Petr Drulák. Dobrý večer. Dobrý večer. Díky, pánové, že jste dorazili. Pane Koláři, první důležitý krok, tak jste to zhodnotil, to včerejší usnesení vlády, rozhodnutí zrušit ta usnesení z těch dávných let. Proč důležitý? Důležitý, protože je úplně zřejmé, že Rusko opravdu ty nemovitosti, které tady mělo k dispozici, nebo stále ještě má k dispozici, nevyužívalo k takovým účelům, které umožňuje Vídeňská úmluva o diplomatických stycích. My víme, že Rusko ty nemovitosti využívalo například ke komerčním účelům, to znamená, že je pronajímalo, z toho pronájmu samozřejmě mělo peníze, využívalo je v rozporu s kolaudačním stavem některé, třeba provozovalo v nich věci, které jsou naprosto neslučitelné s provozem v obytných budovách a tak dále. Takže tenhle ten krok, který přišel včera, je naprosto logický. Pokud vás právě poslouchám, tohle všechno se ví. Ano. Pak se musím zeptat, jste téměř 2 roky u vlády, proč jste s tím neudělali nic dříve? To mě taky trošku zaráží. Já ten krok samozřejmě vítám, ale je potřeba se vrátit do minulosti, do roku 2020, kdy České ministerstvo zahraničí udělalo ten krok, že odebralo řadě těch budov statut mise. To znamená, že jim zjednodušeně řečeno sebralo tu diplomatickou ochranu podle Vídeňské úmluvy. Já bych čekal, že okamžitě po tom kroku by následoval ten krok, ke kterému jsme se dostali až dneska. Trošku mě mrzí, že nová vláda Petra Fialy ten krok neudělala krátce po svém nástupu, ale vlastně jsme na to čekali až takhle dlouho. Proč tomu tak je, nevím. Vím, že ty materiály na ministerstvu zahraničí byly připravené už v minulosti. Existuje seznam těch budov, včetně detailního popsání, o jaké budovy se jedná, na základě jakých smluv nebo jakých usnesení byly Rusku, respektive Sovětskému svazu předány, na jakých pozemcích se nachází, jestli jsou to pozemky ve vlastnictví Ruské federace, hlavního města, anebo České republiky, která je zpravuje prostřednictvím diplomatického servisu. Vnímám to tak, že ministerstvo opravdu asi chtělo mít dokonalou jistotu, že ten krok bude právně naprosto správně. Je tedy zřejmě naprosto správně právně, je důležitý, pane Druláku? Tak já bych řekl, že to je krok, který vede k utlumení česko-ruských vztahů. Je to něco, co si vláda dala do svého i prohlášení. Je to politika, kterou sleduje. A už vlastně od prosince nemáme ani velvyslance v Moskvě, takže já myslím, že to tak nějak zapadá. Zapadá to do toho trendu. Pokud z hlediska právního to bylo možné udělat jednostranným právním krokem, tak patrně předpokládám, že vláda je v právně na silné pozici. Překvapuje mě trochu ta retroaktivita, kdy se teda má něco dělat zpětně. Tomu přiznám se, příliš nerozumím. Abych připomněla, jde o to, aby platili ty daně zpětně i za nájmy za 3 roky. To mi přijde zvláštní a chtěl bych připomenout, že vlastně před tou krizí a tou eskalací v těch česko-ruských vztazích byly určité anomálie, které se týkaly majetku. Jednak tedy toho majetku v Praze, ale i toho majetku vlastně v Moskvě, kdy Česká republika využívala český dům, který tam stále stojí, je to náš majetek, a také ho využívala způsobem, který neodpovídal diplomatickému využití, protože ho komerčně pronajímala. A prostě ty dvě strany si to navzájem tolerovaly, tyhle věci. Jo? Tam jako na obou stranách byly určité výjimky. No a teďkon tedy se přechází na ten striktní režim, který má ten eskalační charakter a vede k utlumení vzájemných diplomatických vztahů. Jenom abychom si to ujasnili, tyto akty fungují recipročně, tedy pokud my uděláme takový krok, podobný krok nás čeká z té druhé strany, to už je jasná věc, co konkrétně tedy nás v tomto smyslu může potkat. Tak to Rusko bude teď hledat ještě, jaké jsou tedy zbytky našich zájmů tam. Může se to týkat ještě věcí kolem Českého domu, může se to týkat také nějakých kanceláří, které máme v Petrohradu. Uvidíme. Já nemám detailní přehled o tom, co Rusko všechno může udělat, ale máme tam určité majetky, které Rusko nějakým způsobem může
tam podniknout reciproční opatření. Hovoříte-li v tom důsledku o utlumení česko-ruských vztahů, považujete to tedy za negativní krok? Já myslím, že v té věci jdeme mnohem dál než všichni ostatní. My už od prosince nemáme velvyslance v Moskvě. Poláci ho tam mají. Američané poslali velvyslankyni v dubnu. Jo, takže já bych řekl, že jsme jako trochu zase dál než ostatní, trochu papežtější než papež, jak bývá v Česku zvykem. Ondřej Koláři, není to vlastně logické vzhledem k tomu, jakým způsobem se stavíme k celému tomu konfliktu? Logické. Že jsme tedy, jak pan Drulák říká, o krok dál než ostatní. Já si nemyslím, že jsme o krok dál než ostatní. Je pravda, že Polsko má v Rusku své velvyslance, ale pobaltské státy například své velvyslance v Rusku nemají. Ruské velvyslance vyhostily. Polsko před 2 týdny nebo před 3 týdny zhruba zabavilo budovu ruské školy ve Varšavě. Dal Rusům týden na to, aby ji vyklidili. Takže já si myslím, že ty kroky jednotlivé se schází. My jsme v trošku jiném postavení než ty ostatní státy, protože ta ruská přítomnost hlavně v Praze byla opravdu obrovská. Jenom v Praze má Rusko 37 domů s číslem popisným. Dohromady je to asi 240 bytů a dohromady je to asi 112 000 metrů čtverečních pozemků. Jak jsem říkal, řada těch budov je využívána úplně jinak, než určuje kolaudační rozhodnutí. To vůbec není případ českého domu. Ten vždy byl užíván tak, nebo tím způsobem, ke kterému byl kolaudován. Ano, byl využíván i ke komerčním účelům, to je pravda. Byly tady i ruské nemovitosti v Praze, které byly využívány ke komerčním účelům. To je ten často diskutovaný chrám svaté Ludmily, který byl původně postaven jako výstavní prostory pro sovětské obchodní zastoupení tady. Rusové si ho potom předělali na autosalon a autoservis. Ke všemu tomu měli povolení a vlastně ta budova je stále skolaudovaná jako autoservis. Takže tam by ty komerční nějaké ke komerčním účelům mohli tuhletu nemovitost využívat, ale oni ji používají jako modlitebnu. Což úplně odporuje tomu kolaudačnímu stavu a tomu, k čemu by ta budova měla být používána. Tedy čistě prakticky přesto nejede vlak. Teď se bavme o té síle, o té symbolice. Vy to považujete za důležitou věc, určitě. Zásadní a nemáte pocit, že to nějakým způsobem komplikuje už tak komplikované vztahy? Ne, tady je důležité to, co říká ministerstvo zahraničí už dlouhou dobu. Česká republika je právní stát a jako právní stát musíme opravdu dbát na to, aby právu bylo učiněno zadost. Ve chvíli, kdy Ruská federace jednoznačně porušuje Vídeňskou úmluvu tím, že ty nemovitosti nevyužívá tím způsobem, jakým Vídeňská úmluva dovoluje ty diplomatické nemovitosti používat, tak my nemáme jinou možnost, než na to reagovat takhle. Pane Droláku. No tak, jak říkám, ono to má svůj precedent. V minulosti jsme si to navzájem tolerovali, to využívání i pro jiné než diplomatické účely, ale já bych řekl, že důležité, že já bych řekl, že v té Praze, v České republice špatně chápeme, k čemu je diplomacie. Tady chápeme diplomacie jako utvrzování vzájemného přátelství, ale tak to není. Diplomacie má největší smysl právě mezi státy, s nimiž jsou velké problémy, kteří jsou třeba i nepřátelské. A to, co děláme my, je vlastně utlumování a já předpokládám možná i ukončování diplomatického vztahu s Ruskem. A to považuji za nešťastné, protože naopak s tím Ruskem je potřeba vyjednávat, komunikovat a my tím akorát dáváme najevo, že my nechceme být součástí toho vyjednávání, že to budou dělat Američani, Poláci a že my budeme teda někde stranou a počkáme, až to udělá někdo jiný, tak utlumujeme českou diplomaci. Je to ukončování našich diplomatických vztahů s Ruskem? Já si to nemyslím. Rusko dlouhodobě nejeví zájem o jakýkoliv dialog. Je potřeba zmínit také, že ty budovy, které tady využívá, jsou jednoznačnou hybridní hrozbou. Rusko je využívá ke špionáži, využívá je k šíření ruské propagandy. Takže tady nemůže být jakýkoliv zájem z české strany na tom, aby ty budovy dále zůstaly v tom stavu, v jakém jsou. Co se týče utlumování diplomacie, ono je to těžké. K dialogu vždycky potřebujete dvě strany. Ve chvíli, kdy ta jedna strana nejeví jakýkoliv zájem o to s vámi komunikovat, tak holt se nedá nic dělat. A Rusko opravdu ten zájem dlouhodobě nejeví. Ministerstvo zahraničí celou řadu let zpětně obesílalo vlastně ruskou ambasádu notami, kde ji vyzývalo k jednání, která se měla týkat právě ruských majetků v Praze. Vyzývalo ji k další řadě jednání. Co já vím, tak Rusko na ty noty ani neodpovídalo. Takže není možné mluvit o tom, že my nevyvíjíme žádnou snahu, že utlumujeme vztahy. Rusko o ty vztahy nemá zájem. Dobrá, když se posuneme z té praktické stránky, co se týče teď tohoto aktu,
Ty vztahy. Máte pocit, že je vůbec příležitost teď jakkoliv cizelovat, jakkoliv s nimi pracovat? Protože to, co říká pan Drulák, to z logiky věci vypadá tak, že zkrátka dobře se spolu nebavíme. Je to tak správně? Má to tak být? Má to být jinak? No, já znovu zopakuji, že to není vinou České republiky. Česká republika se vždycky snažila o ten dialog s Ruskou federací a Ruská federace o něj neměla zájem. Takže co se týče nějaké komunikace, já bych byl rád, kdyby se obnovila, ale zároveň říkám, v tuto chvíli pro ní úplně nevidím prostor. Já si myslím, že tam samozřejmě ten dialog s Ruskem byl vždycky složitý. Nebylo to jednoduché vést s Ruskem dialog, ale šlo to. Ale v určité chvíli i na té české straně prostě převážil takový názor, že s Ruskem se prostě bavit nebudeme. Takže tohoto složitého partnera jsme jakoby hodili přes palubu a říkáme si, ať to dělají jiní. My budeme zaujímat morální postoj, že s válečnými zločinci se nebavíme. A je to prostě český postoj, ale já si pak kladu otázku, kde tedy vlastně bychom ty ambasády měli mít, jestli bychom takhle nemohli utlumit diplomatické vztahy s půlkou dalších států, s kterými je udržujeme. Takže z tohohle hlediska ano, uznávám, že s Ruskem nebylo snadné udržovat dialog, ale možné to bylo a před několika lety jsme na to rezignovali. Andrej Kolář. Nemyslím si, že by to byla rezignace. Znovu zopakuji, že opravdu ty snahy ze strany České republiky byly velmi časté. A znovu zopakuji, Rusko na ně nereagovalo. Takže možná až skončí válka, kterou Rusko prohraje, a Rusko pochopí, že opravdu je potřeba vést dialog úplně se všemi. A teď nemluvím o dialogu v tom jaksi sovětském stylu nebo ruském stylu, kdy Rusko k nám stále ještě přistupuje jako k nějakému svému vazalovi. Ono je to vidět i z toho prohlášení mluvčí ruského ministerstva zahraničí, která vlastně říká, že my nemáme vůbec nárok na to tady jednat podle našich vlastních zákonů a podle vlastního rozhodnutí a vlastně bychom se měli neustále Ruska na něco dotazovat a neustále se ho něco dovolovat. To postavení v diplomacii mezi těmi státy v chvíli, kdy spolu jednají, musí naprosto rovné. Česká republika se chová jako sebevědomý suverénní stát a tak to má být. Já bych řekl, že ten symbol, že prostě od prosince je náš velvyslanec, ten český velvyslanec v Moskvě, je v Praze, není v Moskvě, ten úřad vede charge d'affaires, zatímco Rusko tady velvyslance má, Američané poslali velvyslankyni, tak to vlastně ukazuje, kdo je připraven na dialog a kdo není. Když prostě tam nemáme ani toho velvyslance, tak samozřejmě tím dáváme najevo, že ten dialog vést nechceme. Rusové tady toho velvyslance mají. Neříkám, že to je jednoduché, ale připravenost asi signalizují. Signalizují, máte za to tedy, že se s námi chtějí bavit? Určitě se o některých věcech asi s námi bavit chtějí. Jakkoliv v té dnešní době je to nesmírně obtížné, to je zřejmé. Já se ještě vrátím k těm možným hrozbám, co se týče toho majetku tady. Co tady vlastně Rusové mají? Co o tom všem v tuto chvíli víme? Na začátku války to byla veliká debata a teď jsem se dívala, do konce loňského roku finanční analytický útvar zablokoval na základě mezinárodních sankcí majetek za 10 miliard korun, ale spekuluje se o mnohých majetcích. Máte o tom nějakou povědomost, kde se nacházíme v tuto chvíli? Co se týče těch nemovitostí, tak je to, jak jsem říkal, jenom v Praze je to 37 domů s číslem popisným. Jsou to jak vily v Bubenči, tak jsou to bytové komplexy, tak je to i komplex ambasády. A jsou to další budovy, které Rusko využívalo k té své diplomatické činnosti, ať už to kulturní středisko, nebo ten ruský dům, a nebo právě ten chrám svaté Ludmily, který tedy je kolaudovaný jako autoservis. Potom jsou to nemovitosti v Brně, v Jevanech u Prahy, jestli se nepletu, a ještě na dalších místech České republiky. A pak se musíme bavit taky samozřejmě o finančních aktivech, která byla zmrazena. To neudělala jenom Česká republika, ale i ostatní státy Evropské unie. O tom teď probíhala i velká debata na konferenci předsedů evropských výborů národních parlamentů ve Stockholmu, které jsem se účastnil, kde bylo jednoznačně řečeno, že opravdu je potřeba dále velmi tvrdě postupovat proti Rusku tímto způsobem. To znamená zmrazovat ruská aktiva na území Evropy a dále využívat právě ve prospěch Ukrajiny. Jak tenhle krok vidíte? Já bych řekl, že někdy jsou to kroky poměrně problematické, protože jedna věc je, tady bychom měli odlišovat dvě věci. Tady bychom měli odlišovat prostě majetek Ruské federace, který byl třeba využíván k diplomatickým účelům nebo k účelům reprezentace, a pak to, o čem jste mluvila, to jsou ta desítka miliard, což jsou často třeba majetky oligarchů, to znamená soukromých osob.
Takže to je potřeba odlišovat. A chtěl bych říct, že taková ta myšlenka toho zmrazení těch aktiv a jejich převedení na Ukrajinu, tak tím samozřejmě ty státy porušují určité právní zvyklosti, mezinárodně právní zvyklosti. Jo. Tady je precedent toho, že Američané hned po invazi zmrazili aktiva ruské centrální banky ve výši asi 300 miliard dolarů s tím, že ten výhled je, že to použijí teda na obnovu Ukrajiny. To je něco, co je v rozporu s mezinárodním právem. To znamená, Rusové porušili samozřejmě mezinárodní právo svou invazí. Nicméně adekvátní odpověď není to, že budeme porušovat mezinárodní právo, na nich stojí mezinárodní finanční systém. Protože tím vznikají velmi nebezpečné precedenty vůbec pro další fungování mezinárodního finančního systému. Co se má s těmi penězmi udělat? Já jsem teď četla rozhovor s ředitelkou protikorupčního fondu založeného opozičníkem Alexejem Navalným s paní Pevčichovou pro Seznam. A ta tvrdí, že zkorumpovaní Rusové považují Česko za svoji evropskou základnu, že tak tady mají majetky, že tady mají peníze, že tady investují. Jmenuje tam určité příběhy, případy. Co s tím? Ale víte, o tom určitě není pochyb. To samé můžeme říct o zkorumpovaných Ukrajincích. Prostě Česká republika je jeden z mnoha evropských států, kde různí východoevropští oligarchové si ukládají svá aktiva, ale nejsme jediný. Těch států je víc. Netýká se to pouze Rusů, týká se to i korupčních peněz z Ukrajiny a z dalších států východní Evropy. A to nevyřešíme nějakými tím, že ty peníze jednoduše vememe a budeme je předávat někomu jinému. Takhle právní systém nefunguje. Tak to je pak taková etická otázka, spíš než právní, jestli se má měřit v tomto případě všem stejně. Ondřej Koláře. Ano, já to vnímám taky tak. Rusko opravdu je teď v pozici agresora, který vyvolal na evropském kontinentu válku, která tady od ukončení druhé světové války neměla obdoby. Takže vést teď debatu o tom, jestli je Rusko v právu nebo není v právu, mi nepřijde úplně správně, tedy abych řekl. A opravdu si myslím, že to je hodně o té etice, kdy Evropa i Spojené státy, spojenci jako takový, hledají způsoby, jak Ukrajině pomoct, jak Ukrajinu obnovit, a logicky se nabízí prostředky Ruské federace, která Ukrajinu zničila. I když tedy to není, řekněme, podle práva? Evropská unie teď hledá cesty, jak to udělat, aby to bylo co nejvíce podle práva. Ten proces je na začátku. Bude určitě nějakou dobu trvat, ale já věřím, že se najde takové řešení, které potom bude, když ne úplně nespochybnitelné, tak co nejméně spochybnitelné. A panové, když se podíváme přímo, vy chcete reagovat? Já bych řekl, že nelze skutečně podřídit mezinárodní právo etice. To potom míříme do chaosu, protože neexistuje žádná mezinárodní etika. Tady je určitá etická představa západu a tu nelze nadřadit mezinárodním právu, protože když půjdeme touhle cestou, tak pak samozřejmě Číňani svoji etickou představu, Jižní Afrika, Brazílie, to všechno nadřadí mezinárodnímu právu a jsme v dokonalém chaosu. No, tak my můžeme samozřejmě využít třeba Mezinárodní soud v Hágu, který o tom může rozhodovat, ale to bychom se pouštěli už docela daleko. Znovu říkám, jednat teď s Ruskem o tom, kdo je v právu, si myslím, že je úplně zcestné. Pojďme se na to podívat z jiného úhlu pohledu. Na jednu stranu Česko zakazuje vstup ruským turistům, na druhou neexistuje mechanismus, jak zabránit vstupu lidem s jinými než turistickými vízy, třeba lidem, kteří mají povolení k trvalému pobytu a vlastní tady majetek. S tímhle jsme se vůbec nepoprali a ten protikorupční fond Alexeje Navalného tohle kritizuje, proto nás má za cíl těch, kteří tady schovávají peníze. Je to tak v pořádku? Nemáme s tím něco udělat? A nebo nevěříme tady paní Pevčichové? No, v pořádku to určitě není. Česká republika by se měla zbavit určitě velmi rychle a velmi rázně tohohle toho obrázku nějaké v uvozovkách banánové republiky, která slouží jako takový bezpečný přístav pro tyhle ty lidi, kteří si tady ukrývají svoje majetky nebo je přepisují na nějaké bílé koně. No tak jste u vlády, co s tím uděláte? Já si myslím, že je určitě potřeba zrevidovat tu politiku vízovou a vůbec kompletně politiku přijímání občanů z Ruské federace a jejich spojenců, jestli ještě nějaký zbývají, a chovat se k ním naprosto nekompromisně. Nástroje k tomu máme, úřady k tomu máme, tak jenom je potřeba to rozjet v uvozovkách. A proč to tedy nerozjíždíte? On je to, bych řekl, postupný proces. Tak já bych řekl, že jako banánová republika se chováme, pokud na základě kolektivní viny prostě
chceme diskriminovat jakéhokoliv ruského občana. To myslím, že je skutečně něco, co je bezprecedentní. To znamená to, že prostě za chyby a někdy i zločiny ruské vlády trestáme ruské občany. To je něco, co je v rozporu, tedy až do nedávna to bylo v rozporu se základními principy právního státu. A já bych teda chtěl vidět, jestli vláda bude tak důsledná a bude sledovat každou vládu světa, která porušuje mezinárodní právo, která prostě se dopouští velkých mezinárodních zločinů, srovnatelných s těmi ruskými, a také bude prostě zakazovat jejím občanům vstup na naše území. Myslím si, že se toho nedočkáme. S tou svou toho argumentu, jestli se nemá všem tedy měřit stejným metrem. No, já znovu zopakuji, že Rusko vede válku proti suverénnímu státu na území Evropy, ne Evropské unie, pardon, na území Evropy. Nevím o žádné jiné zemi, která by v Evropě válčila takovýmto způsobem, jako je Rusko. Takže opravdu my tady teď musíme akceptovat fakt, že Evropa zažívá válečný konflikt. Ten válečný konflikt rozpoutala Ruská federace. A tady ta debata je trošku v takové rovině filozofické, kdy my bychom se vlastně mohli bavit o tom, jestli Německo, když rozpoutalo druhou světovou válku, náhodou nebylo v takovém postavení, že jsme se k němu měli chovat hezky, vyjednávat s ním a náhodou jako si neříkat, jestli teda neporušujeme nějaké ustanovení ve chvíli, kdy tady Německo páchá jednoznačnou genocidu. Takže opravdu pojďme se bavit o tom, jak se chovat k válečnému agresorovi. Já bych nesrovnával Rusko s nacistickým Německem, ale pokud teda o té bezprecedentnosti budeme mluvit, tak samozřejmě Američané agresivně rozpoutali několik válek, ne v Evropě, ale v bezprostředním sousedství v Evropě, na Blízkém východě, ve střední Asii. Bylo to porušení mezinárodního práva. Evropě to přineslo obrovské škody a především to přineslo obrovské škody těm státům, proti nímž tyto intervence byly vlastně namířeny. Dodnes Američané působí vojensky v Sýrii v rozporu s mezinárodním právem, takže to překračování mezinárodního práva, válečné zločiny, bohužel k tomu dochází, a mezinárodní právo je mezinárodní a nikoli v evropské. Takže to, že Američané v Evropě napadli jenom Jugoslávii před nějakými 25 lety v uvozovkách jenom, přece neznamená, že jsou vyviněny z těch věcí a že budeme říkat, že Rusko udělalo něco, co se do té doby nestalo. Tak to prostě není. Pane, na tomto se neschodnete, pojďme jinam. Petr Pavel na Kodaňském summitu pro demokracii vyzval země na to, aby Ukrajině poskytli veškeré potřebné vybavení a munici nejpozději do konce jara. Má za to, že k té protiofenzívě by mělo dojít v tom letním okně. A do toho všeho se teď dozvídáme, dva dny před tímto vysíláním Maďaři zablokovali 500 milionů eur na pomoc Ukrajině z mírového fondu. Dnes se dozvídáme, že Maďaři se cítí ohroženi na suverenitě skrze Ukrajinu a sankce vůči nim a chování k jejich menšinám. Jak to vidíte, Ondřej Koláři, tuhle situaci? Já jsem vlastně od Maďarů ani nic jiného nečekal. Když se vrátím znovu k tomu Stockholmu, který jsem tady zmínil, a k tomu jednání Kozaku, tedy té konference předsedů výborů evropských těch národních parlamentů, tak Maďaři tam rozhodně nebyli chváleni, spíše naopak. A bylo jim jednoznačně vytýkáno, že se snaží velmi jasně nabourat a rozbourat tu evropskou jednotu. Maďarsko působí jako jednoznačný trojský kůň Ruské federace uvnitř Evropské unie. Ty jednání a řeči, které vede Maďarsko, bych řekl, že nejsou úplně šťastné. Jsou velmi nešťastné, opravdu vlastně nahlodávají a navenek se s nějakým způsobem. Zkrátka dobře, ta evropská jednota je něco, co je velmi důležité. Ve chvíli, kdy se Maďarsko chová tímto způsobem, tak to rozhodně nepůsobí dobře. A i ty instrumenty, které potom Evropská unie využívá vůči Maďarsku, jsou v tomto případě naprosto v pořádku. Tak já bych řekl, že Maďarsko se chová logicky, sleduje svůj vlastní zájem. Ty jeho kroky jsou vyprovokované kroky Kyjeva, protože Kyjev dlouhodobě nedbá na práva žádných menšin. A samozřejmě dotýká se to i té maďarské. To je vlastně už od roku 2014 se řeší to, že Maďaři si stěžují, že jejich menšina je diskriminovaná. Kyjevu je to jedno. Teďkon začali prostě diskriminovat maďarskou banku, která zatímco ostatní tolerují, takže Maďaři říkají, no tak to už je trochu moc. A když prostě Ukrajinci mluví o tom, že by zastavili nebo vyhodili plynovod Družba, no tak Maďaři říkají, tak tohle jsou naše životní zájmy a pokud je Kyjev bude tímhle způsobem ignorovat, no tak my to
tomu Kyjevu ukážeme, že ho můžeme určitým způsobem také mu znepříjemnit život. Mně to přijde naprosto legitimní. Tedy legitimní a v pořádku. Maďarsko si musí uvědomit zkrátka dobře, že je součástí nějakého uskupení, nějakých dvou uskupení. Ty dvě uskupení se jmenují Evropská unie a Severoatlantická aliance, kde platí jednoznačná pravidla. Ve chvíli, kdy se Maďarsko od těch pravidel odklání a opravdu podrývá tu autoritu a jednotu, tak to je potřeba s ním jednat naprosto nekompromisně. Ale já bych řekl, ta vůle těch institucí se projevuje tím, že je to jednomyslně schváleno. Pokud to jednomyslně schváleno není, tak potom žádné společné stanovisko není. A to je přesně ta možnost, kterou tam máme. Suverénní stát tuhle možnost má, suverénní stát ji využívá. Pánové, díky za tuto debatu. Přeju vám hezký večer. Děkuji. Díky.